Vás u dalšího výkladu, milí čtyři, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Nemusíte se bát o svoje finance. Vy sami už víte, co si v životě přejete a co si v životě nepřejete. Už nějak v tom máte daleko jasněji víc než kdy dříve. A ty, co váhají, ještě jakoby, jakým směrem do čeho jakoby investovat, v čem si ještě jakoby třeba dělat radost, tak ještě cítím, že někteří z vás jakoby ještě jakoby váhají, jakým směrem ještě pustit ty svoje peníze. Ať jste se rozhodli investovat do čehokoliv, tak se toho bát nemusíte. Jakoby vás něco vytehlo z takový jakoby letargie, doslova a do písmene. Jakoby jste si uvědomili vnitřně na té emocionální úrovni, že přišel ten správný čas se ještě více jakoby rozvíjet v nějakých oblastech. A pustit tam ty peníze. Jedna část vašeho já, vaše intuice vám říká ano, ale ještě trošku jako mi nad tím ta rozumová stránka, ještě by vás tam trošku jakoby tahle jakoby ještě zpátky. A jestli už přišel ten správný čas, tak ano. A nemusíte se toho bát. Nemusíte se bát, že vy už pokoukáváte ve svým okolí ty falešní lidi. A stálo vás to strašně moc energie. Stálo vás to strašně bezestných jakoby nocí, kdy jste přemýšleli, protože vy chcete být čestní, nikomu nechcete ubližovat, nikomu nechcete křivdit. Ale to vás stavilo do takových jakoby zvláštních rolí, kam jste se jakoby dostali, aniž byste to sami chtěli. A tyhle ty jakoby role ve svém životě jakoby už propouštíte. A chcete v tomhletom slova smyslu, co se i týče peněz, žít úplně jinak. Strach má velké oči, tak se do těch očí prostě nebudete koukat. Nebo neměli byste. Samozřejmě je to jenom čistě na vás, co uděláte. Já jenom říkám, co mi pro vás říkají karty. K této velké změně, která u vás nastala, tak k tomu vedla jakoby nějaká situace, která vás jakoby probudila. Nemusíte to brát, že jakoby já na osudu nebo něco takového, jakoby jo. Všechno se děje z nějakého určitého důvodu a spoustu věcí už necháváte volně plynout v těch energiích. A nemusíte se bát ani určité spolupráce, tady vidím. Jeden z vás chce jakoby s někým jakoby spolupracovat.
A ani toho nějaký ty spolupráce se bát nemusíte. Nemusíte se bát, že byste byli v tomhletom směru nějaký, jakoby, nějaký naivní. To vůbec už nejste. Vy už vůbec nejste jakoby naivní. Berete život víc do svých rukou. Což je dobře, protože někteří z vás se pořád nechávali vtahovat lidmi a jejich okolnostmi prostě. A pak jste se necítili jakoby v těch stavech jakoby dobře. Ale i tohleto zaplať pánbu vy propouštíte. A jdete správným směrem. Tady už vidím i, že někdo se strašně z vás, někdo už těší i na Velikonoce. Proč ne? Dělejte to, co vás baví a to, co vás naplňuje. A to je přesně tím směrem, kterým vy chcete už jít. Říká vám to vaše intuice. A měli byste více poslouchat v tomto směru i svoji intuici, kterou máte dobře nastavenou. A tak říkám, je to jenom čistě na vás. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.